Městskou část Praha 6 ještě probojí pan místostarosta René Mihárek. Tak já přeji krásné odpoledne. Jsem rád, že se podařilo ten odpad dokončit. My jsme byli celá léta předmětem kritiky občanů Kubenče, Davis, kteří se nemohli dostat do stanice metra, museli čekat na přechod u železnice a vzpomínali na dobu, kdy tady přicházeli dva podchody, později v 70. letech jeden podchod po železnici. Myslím si, že je zapotřebí poděkovat všem, kteří se tady